novém roce jsme pro vás připravili připomenutí koncertu, který byl podstou houslím, baroku, souznění a také asi nejčistší esencí toho, o čem dramaturgie Lednicko-Valtického hudebního festivalu je. Tentokrát se o skvělý zážitek na zámku Mikulov postaral virtuózní Václav Hudeček, o něm šíří Partika, ředitel festivalu, v úvodním slově konstatoval, že je to Václav, koho housle potřebují, aby měla jejich existence smysl. První tři emoce z koncertu, jak se cítíte? Je mi krásně, protože tady je vždycky na tomto festivalu skvělý publikum a i ten program byl takový příjemný s mými studenty z Luhačovic a s orchestrem Baroko Semprežované, tak bylo to takové potěšení. Vždycky se s nimi na spolupráci těším. A jak to zvládli vaši studenti? Skvěle. Slyšela jste to, hráli skvěle. Naši studenti z Luhačovic hrají všichni skvěle. Letošní Lednicko-Valtický hudební festival je spojený s mládím. Vy jste pedagog. Jak vyberete mládí a hudbu dohromady? Tak já jsem takový letní pedagog, já bych se netroufal se označit za pedagoga, nicméně na té naší akademii Luhačovické právě spolupracuji s mladými houslisty a mám radost z toho, že vlastně současná houslová elita, myslím tím tedy houslisty jako Honza Mráček, Pepa Špaček, Jirka Vodička, to je ta trošku starší generace, to jsou ti první naši vítězové, kteří už dneska dělají světovou kariéru, hrají, no a teď nám vyrostla další trojice a teď přijíždějí ještě mladší, 15-16 letý, tak víte, je to velmi inspirativní, ti mladí vás vlastně tím svým nadšením pro tu muziku, že oni to dělají opravdu z lásky k té hudbě. Publikum, který na mě celých těch 650 let chodí, tak to je fajnový publikum, který a tím, že se vrací těch 650 let a už vlastně třetí generaci, tak to svědčí o tom, že se jim asi to, jak to hraju, pro ně líbí, když opakovaně chodí. Na začátku koncertu se zmínil, že jste od začátku Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Jak se vám spolupracuje s Jiřím Partikou a co byste mu třeba popřál do budoucna? Jirka je úžasný, já jsem rád, že jsem mohl být u toho úplného začátku. To jsme měli dva koncerty, začínalo to Výzdárně v Lednici a potom Výzdárně ve Valticích a oba dva ty koncerty byly absolutně vyprodané, fantastické publikum, což nás samotné překvapilo, protože ta dvě města jsou 10 kilometrů od sebe a hráli jsme stejný program, takže nás to opravdu překvapilo, ten obrovský zájem a to byl, myslím, jeden z těch impulzů, který tedy jako rozhodl, že se ten festival bude konat. Já jsem tady, myslím, už po čtvrté na tom festivalu. Ten festival se ohromně rozrostl i přes nepřízeň, kdy prostě Jirka měl problémy s financemi, ale pomohli mu soukromé osoby, kteří tady jsou úžasní vinaři, prostě podnikatelé, opravdu úžasní lidi jsou tady. No a Jirka je kamarád, to je prostě člověk, ten má on a jeho žena, ty mají oba svatozář, protože jsou to opravdu hrozně fajn lidi a dělají krásný programy, dávají příležitost mladým muzikantům. Po boku pana Hudečka se představili solisté Iva Svobodová, která je také solistka a koncertní mistr souboru Baroko Semprežované. Toto uskupení doprovázelo solisty po celý večer. Dále vystoupila Marie Hasoňová, ta je s Mikulovem spjatá od svého dětství, kde vystudovala základní uměleckou školu. Své zkušenosti ze studia ve švýcarském Lucernu či univerzity ve Vídni předvedla právě v Mikulovském zámku. Rodačka z Dolních Dunajovic, jak se vám hrálo vlastně de facto na vaší domácí půdě? Bylo to super, pro mě hlavně důležitý je ten zážitek, že jsem tady nahrála už několik koncertů, hlavně kvůli tomu, že jsem tady studovala na místní ze Ušu Mikulov, takže pro mě je to taková velká nostalgie, hlavně to bylo pro mě taková srdeční záležitost. A jak se vám hrálo dnes s mistrem panem Hudečkem?
jako vždycky byla sranda. Ne, a bylo to super a příjemný, jako vždycky. S Václavem je to radost hrát, takže jsem si to užila. A co říkáte na Lednicko-Valtický hudební festival jako takový? Má to do budoucna nějakou vizi? No, já si myslím, že to je super, vlastně když si ještě vzpomenu, jak jsem byla mladší, takže tady zase tak, jako něco tady samozřejmě vždycky existovalo, to nechci říct. Ale mám hroznou radost, že se tady rozvinulo něco takhle vlastně ve větším měřítku, že takhle funguje a mám pocit, že to i kvete, jak dneska tady bylo plno, tak mně přišlo, že i lidi byli snad spokojení a věřím, že to má určitě potenciál i do budoucna. A že festival kvete, o tom není pochyb. Nedílnou součástí celého festivalu je i květinová výzdoba, o kterou se stará Mario Wald. Jaké jsou letošní barvy výzdoby celého Lednického hudebního festivalu a kde jste čerpal inspiraci? Tak inspirace samozřejmě vždycky čerpám z přírody a je to momentálně jako podzimní barvy, jako červená, zelená, ty ostré barvy, jak se vyjasňuje ta příroda jako na podzim. Je tedy letos nějaké přesné povinné téma výzdoby nebo... A není, jako většinou to nechávají na mě, takže já to přizpůsobuju jako k nějakým možnostem, který jako momentálně máme. Vraťme se ale k dalšímu solistovi tohoto večera. Dvojicí dám doplnil mladý Mateo Hager, který je jediný český student houslí na Royal Academy of Music v Londýně. Jak se vám hraje jako mladému barokní skladby? A hraju s nimi naprosto super a navíc s panem Hudečkem je to úplně úžasný, protože jsme je spolu už hráli jako několikrát po celé České republice, takže to je hrozně plný energie a to mě na to fakt baví. A jak se vám hrálo celkově dneska s tímto orchestrem? Úžasně. Měl jste možnost ovlivnit výběr skladeb? A neměl, ale naprosto mi vyhovovali, takže ani nebylo potřeba něco měnit. Sám byste určitě neměnil? Ne. A přidal byste něco? A možná cikánské melodie od Pabla Sarasateho. Celý koncert by se ale neuskutečnil bez podpory města Mikulova. Festival má v Mikulově již silnou základnu. Letos se dostal i do základní umělecké školy Mikulov, a to kurzy pro nadané mladé houslisty, které vedl právě Václav Hudeček. Já jsem velice vděčná za tu spolupráci s Lednicko-Valtickým festivalem i vlastně s regionálním muzeem Mikulov a městem Mikulov, protože to nám umožňuje přinést sem do Mikulova skutečně tu nejvyšší kvalitu, co se týče hudební produkce. A to je velký benefit pro naše obyvatele. My takhle můžeme zažít koncerty ve vysoké kvalitě, tak jak je zažívají lidé ve větších městech a metropolích.